Tak určitě to není v plný formě, je to v plný podle mě fyzický formě a v plný zdravotní formě, což je pro mě úplný základ, ale samozřejmě stejně tak já, trenéři a všichni asi cítí, že mi prostě chybí herní praxe a v tom zápase i na těch tréninkách je to znát, že ten míč mě neposlouchá tak, jak bych chtěl, ale to si myslím, že bude zápas od zápasu lepší. Ne, tak já jsem za to samozřejmě hrozně rád, protože minulý rok byl hodně těžký pro mě. Vlastně celý rok jsem skoro fotbal nehrál a vlastně se mi nikdy nestalo, že bych skončil rok bez góla, což se mi naštěstí nestalo, protože v posledním přáteláku jsem ten gól dal, což mě dost nabudilo a jsem strašně rád, že teď jsem mohl začít hned prvním zápasem v novém roce 2 gólama. Hodně důležitý, no, protože už jsem i v nějakém rozhovoru říkal, že když se to furt prodlužovalo a to koleno prostě neposlouchalo, vlastně po té operaci nebylo to pořád úplně ono, tak jsem měl i takové myšlenky, jako jestli vůbec ještě se na to hřiště vůbec dostanu, takže pro mě je obrovský úspěch to, že jsem se vrátil, že jsem zdravý, že prostě mě nic nebolí, že fyzicky jsem na tom dobře a tohle to je na sebevědomí obrovský. Prostě je to super. Jo, to jsem zaregistroval, že vlastně jsem se tam nějak pohyboval za obranou před tou standardkou a trenér Vrba tam řval, ať si na mě dávají pozor a hned za pár vteřin jsem dal góla, tak to bylo takový úsměvný, ale jak říkám, pro mě strašně důležitý ty góly. To je podle mě otázka, kdyby jste dal tu otázku mě a někomu, kdo je zdravý a kdo byl zdravý celou minulou sezonu, tak vám odpovím úplně jinak, protože já bych samozřejmě uvítal, kdyby ta příprava byla o měsíc a půl delší a měl jsem čas tu herní praxi získat a zžít se s týmem a být úplně plnohodnotný v podstatě úplně od začátku. Ale když vám odpovídám za kluky, který normálně trénují a jsou normálně zdraví, tak pro ně je to úplně super, protože v podstatě skoro nic za to volno nestratili a ani ta příprava tak dlouhá být nemusí. Takže každý fotbalista vám řekne, že radši hraje mistrovský zápasy, než se dlouhodobě připravuje. Takže za mě jako pro kluky je to úplně super, protože čím kratší, tím lepší. Tak já si myslím, že tohleto je zajímavá otázka, ale momentálně si asi přeju, aby tady spíš Mojmír zůstal a pomohl nám, protože jsme na 4. místě, což si myslím, že klidně může být jeden z hodně povedených roků pro Sigmu a Mojmír je teď v takové formě, že i na úkor toho, že já budu mít mnohem těžší pozici, než když tady nebude, tak si myslím, že je lepší, aby tady zůstal a pomohl nám a potom se vydal tam, kam patří.